Um, my jsme tady řekli pojem jako, jako hmota a antihmota, a vlastně mě by zajímalo a vlastně taky čas velice raného vesmíru. Jak je to možné, že můžeme mluvit o antihmotě, a jak to, že můžeme mluvit o velice raném vesmíru. Jak to, že ta teorie a vlastně potom i ten asi i ty experimenty, jak to, že to došlo tak daleko a co k tomu z tomu vedlo? Mm -hmm. Tak co se týče antihmoty, antihmota to je vlastně jedna z nejzajímavějších kapitol v části své fyziky 20. století. Ona, jestli se nepletu tak původně, vlastně byla postulována teoreticky. Existence antihmoty byla postulována teoreticky, byť třeba na neúplně solidních základech. A až na začátku, tuším, 30. let byl byla první částice Antigmoty pozitron právě objeven v kosmickém záření. A ono to je vždycky tak, že vlastně fyzikální teorie na jedné straně a ten experiment na té druhé straně se musí doplňovat. Jakmile to tak není, tak jakmile třeba převáží prostě teorie a nejsou experimentální data, tak to pro ten obor není zdravé a na druhou stranu, pokud je příliš mnoho experimentálních dat a není ta teorie, tak je to frustrující. Takže v tomhletom smyslu pojem antihmoty je, je, to je, to je, běžná věc. Antihmotu dokonce e, každý z vás má v sobě. E, ve vašich tělech e, každou minutu dojde k několika takzvaným beta rozpadům, které emitují částice antihmoty, ty pozitrony právě. Oni samozřejmě z vás nevyletí, protože prostě velmi rychle se zpomalí a narazí na nějaký elektron. Takže to, co z vás vyletí, jsou nakonec ty fotony, které vlastně vzniknou i při anihilaci. A podobného procesu se e, užívá například v diagnostice při pozit pozitronové emisní tomografii. To je vlastně případ, který e, je velmi podobný tomu, co jsem říkal, kdy vám do těla vpraví e, typicky nějaký beta zářič, který je jako, jako ve velké množství a. E, který je třeba selektivně vychytáván buňkami určitého typu v závislosti na tom, na čem vlastně je ten atom toho beta zářiče vlastně jakoby připevněný. Obvykle se používá třeba, třeba glukóza nebo, nebo nějaké takové organické molekuly, které jsou selektivně vychytávány třeba v mozku, pro něj mozek je velký žrout glukózy třeba. Takže, a pak vlastně se kouká na to, co dělá ten beta zářič, jakým způsobem ta antihmota zní vlastně jako vyletuje, anihiluje v tom daném místě a pak se kouká na ty, na ty, na ty fotony, které, které eh, registruje ta aparatura. Takže to je, to je k té antihmotě. Antihmot je běžná věc, prostě není čeho se bát. <laughs> je to běžná věc, kterou se pracuje. My jsme právě... Um koukali na, na právě nějaký vědecký festival, kde popisoval Brian Green uh, pra, právě pola Diraca, který přišel s tou rovnicí a mně přijde právě neskutečný to, že on, to byl myslím, že v roce devat, 1928 přišel s rovnicí, která prostě matematicky popisovala nějakou jako část reality, vycházelo to, bylo to jako elegantní, bylo to krásné, a teďka mu vycházely jako dva výsledky. To, to přesně takhle popisovali a najednou si říkal, jako mám to zahodit, je to špatně, nebo mám vzít ty dva a interpretovat je jako, že jsou reální. A to mě právě jako fascinuje, jak se na tohle to díváte, když se najde nějaký fascinující teoreticky, matematicky, něco, co vychází, kdy vlastně uděláme jako lidstvo nebo jako ten člověk krok do toho, že si řekneme, tohle, tenhle výpočet budeme považovat za realitu. Jak je to možné? Tohle mě vždycky fascinuje. A potom samozřejmě oni, oni popisali, že už potom čtyři roky, respektive tři roky mu trvalo, než to přijmul, že to bude považovat jako za realitu, a potom rok poté vlastně objevili ten pozitron. Přesně tak. ano. ano. Uh, tohle to jsou pro mě ty nejzajímavější vlastně okamžiky historie vědy, nebo v tomto případě části své fyziky ale on to není nebo v případ těch antičástic, to není vlastně jediný případ, když si vezmete ještě starší teorie, kterou byla aniž obecná teorie relativity, tak vlastně při pohledu na ty na ty rovnice, které jsou krásné a prostě mají určité vlastnosti, které každého teoretika fascinují, tak byste na první pohled taky neřekli, že ty rovnice popisují černé díry. A přesto vlastně Karl Schwarzschild chví, chvilku po tom, co ty rovnice byly, byly, publikovány, tak to černoděrové řešení našel. A trvalo vlastně skoro 100 let, nebo 100 let, více než 100 let, než vlastně jsme získali první nepřímé, ale, ale dostatečně průkazné pozorování takového takovéhohle objektu. Teď narážím na ta nedávná vlastně oznámení o tom, že se podařilo černou díru vyfotografovat v jistém smyslu. Takže tohle to jsou pro mě vlastně takové okamžiky. To je, to, je, to je něco, co bych chtěl sám zažít. Protože v tom okamžiku já si představuji, že vlastně ta příroda k tomu člověku promlouvá a bohužel jenom málo kdo se dočká takovéhohle vlastně zadosti učení, v tom, zadosti učení v tom, co dělá. Jak chcete, aby k vám příroda promluvila? No, právě prostřednictvím té matematické krásy, třeba. A je tam konkrétní. Jo...